Dámy a pánové, zbývá posledních 15 minut, kdy se můžete registrovat na letošní noční závod Vlašimským parkem. Ano, posledních 15 minut na registraci, z čehož vyplývá, že jich za půl hodiny tento závod to vlastně odstartuje. Jednoznačně tím narážíme na povinnou výbavu každého běžce, kromě startovního čísla, které si na registraci vyzvednete. Je nutné, abyste měli čelovku, protože v prostorách Vlašimského parku samozřejmě nejdete, žádné vaneční osvětlení. Hlavně kolosový, také samozřejmě kluky, záležící čas. Tady je krásný důkaz, že být předposlední na registraci neznamená být předposlední v cíli. Číslo pět! Petr Dubňák! Pořádný podles! 127! S číslem 127 jako šestý do cíle. A je to číslo 4. Běžec s číslem 4. Ondřej Dubňák. A máme tady dokonce první rodinný skvělý výkon. Pojď, 106. I s doprovodem. S číslem 119 dobíhá Jiří Hergesel, nic to si pokazil. S číslem 129 dobíhá Adamcová! S nádherným časem 33 minut 54 vteřin. S číslem 82 do cíle doběhl Michal Svatoň.
Oň. S číslem 113 do cíle doběhl Josef Posádka. Šťastné číslo 7. Když už máme obsazené první tři místa žen. Číslem 70 doběhl další. Vladým věštěm číslo 90. S číslem 9 dobíhá další závodník, potom následují. 141, 124. Pojď! Začíná se nám to tady hromadit. 72, 10, 108, 22 a dodatkové číslo 63. Gratulujeme, že z vás se snadil sportu na závodníky právě směnal. Dámy a pánové, na třetím místě v kategorii žen se s časem 35 minut a 13 vteřin umístila se startovním číslem 6 Hana Jiloušková. Thank you.
I na první místo je Dáno Jímavík a dnešní výrobná dokonce s tím došelo. Gratulujeme vítězům, gratulujeme všem, co dorazili do cíle. Užijte si krásný večer, jsme moc rádi, že jste dorazili na letošní noční běh Vlašimským parkem a doufám, že se s většinou, ne se všemi, potkáme.